A nyní dovolím si předat slovo našemu hejtmanovi, Oldřichu Bubeníčkovi, aby se chopil úvodního slova. Tak hezké dopoledne vám všem tady v Litoměřicích. Jednak děkuji za pozvání, jednak jsme se tady s většinou z vás viděli v loňském roce. To bylo ještě takové, to bylo takové jako předstartovní setkání. Teď máme za pár dní, tak nějak na ostro nás čekají krajské volby. Vlastně, když to vezmeme, tak ono za 14 dní už se pomalu bude chýlit vše ke konci. Tady kolem mě to jsou sami odborníci, kteří budou hovořit fundovaně o věcech, které vás určitě budou zajímat. Já se dovolím jenom pár slov a budu se držet našeho ústeckého kraje. Ta volební kampaně samozřejmě rozběhla se v podstatě vstupem dětí do školních lavic. Proběhlo už i pár takových debat nebo kulatých stolů před volebních akcí řady lídrů volebních stran. A musím říct, že v době, kdy, nebo byli jsme léta v opozici, takže to člověk možná tak nevnímá, ale dneska, když slyší, co tam na těch akcích padá, tak někdy je to až trošku úsměvné. Jednak samozřejmě se tam řeší dvě třetiny věcí, se kterými kraj vůbec nemá nic společného. Absolutně nemá vůbec žádnou možnost ty věci ovlivňovat, to je první věc. A potom mě mrzí, když se tam vytahuje jenom takové to špatné. Každý kraj má něco špatného. A když se tam jenom vytahují ty problémy, které v kraji jsou, a teď jsme se na jedné akci, jsme si tak o tom povídali, tak říkám, když všech 23 lídrů bude vytahovat jenom to nejhorší, tak nám nikdo nepřijede ani v sobotu na oběd do toho kraje. Protože budeme mít hrůzu toho, jaký ten Ústecký, nebo hrůzu z toho, jaký ten Ústecký kraj a co by se mu tady mohlo všechno stát. Já naopak tvrdím, že bychom měli vždycky hledat to hezké, co v kraji máme, poukazovat na to hezké, to, co máme špatné, se snažit vyřídit mezi sebou. A samozřejmě jsou věci, na které se hledá recept velice těžko. Všichni říkají, vyřešíme vyloučené lokality. Bohužel, my jich máme nejvíc ze všech krajů v republice. Pokud se v těch statistikách, a ono se to těžko počítá, uvádí, že asi 100 až 110 tisíc lidí žije v České republice ve vyloučených lokalitách, tak v Ústeckém kraji se uvádí, že je to asi 38 tisíc. Je to obrovské číslo, když to vezmete, jak jsme velký kraj, kolik máme obyvatel a v porovnání s tou republikou, tak je to prostě číslo astronomické. Ale kdyby to bylo tak jednoduché, tak to bylo dávno vyřešené. Tak přece nemusím čekat, až bude po volbách a že to začnu řešit 9. října. Prostě je to strašný problém a upřímně řečeno, nikdo si s tím neví rady. Hází se to mnohdy jak horký brambor z jednoho ministerstva na druhé ministerstvo a nakonec zůstává to, že největší problém tam, kde je, a to znamená tady u nás. Ale on přitom nevznikl úplně tady u nás. Protože samozřejmě většina lidí, kdo žije v těch vyloučených lokalitách, to jsou Romáci. Oni se nestydí za to, když se jim říká někdy cikáni, protože když jsem dělával před 30 lety ve sklárně a když jsem tam mistroval, tak u mě dělali jenom cikáni a oni říkali, že jsou cikáni, ale ty lidé dělali, s tím jsem neměl žádné problémy, chodili do práce, dělali tam celé generace, tři generace třeba Horvátů dělali v řetenické sklárně a s těma lidma nikdy nebyl problém. Pak přišlo období, kdy najednou se dělat nemuselo, prostě všechno vyřeší trh. No a tak jsme dospěli až k tomu, že tady máme tak 38 tisíc, co nevíme v podstatě, co s nimi. A oni to nejsou jenom oni to jsou další tisíce, kteří žijí v jiných lokalitách, kterým neříkáme vyloučené lokality. No když se při těch debatách bavíme o tom, že, a samozřejmě to nevyřeší zase kraj, to je práce ministerstev, alespoň dohodnout se mezi sebou. A včera jsem slyšel takovou zajímavou debatu, že se něco připravuje, ale je otázka, jestli vláda je schopná se na něčem dohodnout nebo parlament něco schválit. Přece není možné, aby někdo, kdo je 10-15 let na úřadu práce, aby měl stejné sociální dávky jako ten, kdo v oranžové vestě ráno někam přijde, chodí dopoledne po tom městě, jak je vidím u nás, prostě uklidí to město, dělají nějakou práci,
tak přece není možné, aby tyhle lidi ještě měli pomalu míň než ty, kdo do práce nechodí. Aby ti, co se 10 hodin probudí, se jim smějou v sídlišti z okna, s odpuštěním, že jsou blbí, proč tam chodí? Protože on je doma a on se nemá špatně. My máme v Bylině, říkali jsme tomu azylák, dneska jsme to museli přejmenovat na tzv. Bytový dům, protože ty byty se řadí, když jo, sociální zařízení na chodbě a podobně, jako do bytového fondu. A tam je asi 40 lidí a z toho dva pracují. No a to je ta tragédie. Tito dva mají nejmenší příjem z celé té ubytovny nebo z celého toho bytového domu. A ten vedoucí vždycky říká, to je hrozný, mě ten chlapu je tak líto, oni ráno, každý vidím, je ve 3/4 na sjezd, který ho tady vypadnou. No a oni pak, když se jich zeptám, kolik berou a vidím, kolik ty ostatní berou na dávkách, tak oni berou podstatně méně než ty ostatní. A to se přece musí změnit, to přece toto není možné a toto taky není žádná motivace pro to, aby si někdo byl, nebo měl zájem chodit do práce. Druhý obrovský problém, který v tomto máme, to je otázka, že ti lidi většinou mají obrovskou zadluženost. Prostě exekuce, jedna, že jo, to jsou mnohdy desít nebo do deseti exekucí, které mají. Takže na druhou stranu ti lidi ví, že kdyby šli do práce legálně do práce, takže stejně jim to bude sebráno a oni dostanou jenom nějakou tu část. Takže jim se vyplatí brát ty dávky, když jsou trošku šikovní, chodí dělat na černo, a nakonec zase to ten efekt, který bychom potřebovali, nemá. Takže tohle si myslím, že je jeden z opravdu z obrovských problémů, který v Ústeckém kraji máme, který nejsme schopni sami vyřešit. Já bych byl velice rád, kdyby nové zastupitelstvo fungovalo tak, jak fungovalo to, které mu za pár dní končí mandát. Tam bylo 5 volebních stran. Já vůbec neříkám, že jsme si padali kolem krku. Ale ti lidé se k sobě chovali slušně, ti lidé měli zájem se mezi sebou dohodnout. Fura hlasování na zastupitelstvu byla průřezem všech volebních stran a nakonec si takovým dokladem toho byl rozpočet, který se schválil na letošní rok, který byl naprosto bez problémů schválený průřezem všech těch 5 volebních stran. Tak by byl hrozně rád, kdyby takovou kulturu, politickou kulturu mělo i nové zastupitelstvo a byla vůle se tam vždy na něčem dohodnout. Protože všichni jsme z tohoto kraje a všichni bychom měli mít v první řadě zájem, aby ten kraj fungoval, aby se tady lidem žilo lépe, aby ti lidé nám neodcházeli, ale aby spíš měli zájem k nám přijít. A pokud se budeme lidově řečeno řezat v tom zastupitelstvu, tak určitě bychom nikomu nedávali příklad, aby do toho kraje šel, protože by si řekl, asi tam to není nějak ideální. Co máme další problém, a to je samozřejmě ve všech krajích, je nedostatek lékařů. A ono bohužel od loňského roku se to už dostalo i na ten střední zdravotní personál, je to otázka zdravotních sester. My jsme jako Ústecký kraj loni poprvé vypsali dotační titul, nebo teda dotační stipendijní titul. Předtím jsme měli už někdy z prvního volebního období, a to tehdy návrh náš klub zastupitelů, bylo to schváleno, dotační titul pro vysokoškoláky, je to 20 000 na akademický rok. Kolik let bere, tak se zaváže, že tady bude pracovat, ale bylo to jenom pro občany nebo pro ty studenty, kteří mají trvalý pobyt v Ústeckém kraji. U těchto lékařských oborů jsme to udělali na celé území republiky, takže může být kdekoliv z České republiky. Ten dotační titul je, ta stipendium na akademické roky 50 000 korun a počítá se mu to až od doby, kdy má první atestaci. Byli jsme hrozně překvapeni, jaký o to byl zájem, bylo to zhruba, myslím, pro 25 studentů. Během chvilky v uvozovkách tady byly žádosti a bylo to vyčerpáno a jsou to lidé z celé republiky. Nejsou to jenom lidé z Ústeckého kraje. Takže to je taková určitá šance do budoucna a samozřejmě počítá se pro příští rok, že by se tento stipendijní program rozšířil, to znamená, že v rozpočtu by na to bylo více peněz. Kolem zdravotních sester, jako vám má zajímavost, byli jsme asi před měsícem, ono to strašně utíká. Na Zakarpatí a tam v Ústu, nehledě k tomu, že na tom Zakarpatí hroznou, a oni používají tento název, s velkou úctou vzpomínají na dobu, když byli součástí Československa, říkají, že to byl největší rozvoj této oblasti za celou její historii, hrozně si toho váží, ukazovali nám ty stavby, co tam všechno po tom období zůstalo. Naopak obavu dneska mají ze sousedního Maďarska, protože oni sami se netají tím, že
mají obavu, jak vůbec Ukrajina do budoucna dopadne, zase udrží jako Ukrajina, a mají velkou obavu, že spadnou pod Maďarsko. Tak já dopovím to první. V Chustu, to je asi 100 km od Užhorodu, jsou dvě zdravotní školy střední a bylo nám nabídnuto, pokud bychom zaplatili učitele češtiny, takže ty děvčata by měly zájem po maturitě jít pracovat do Čech nebo do České republiky. Což si myslím, zaplatit učitele češtiny a mít tady desítky kvalifikovaných zdravotních sester nebo vystudovaných, a ty děvčata si myslím, že jak vždycky, jak známe lidi z této oblasti jsou, ano, mám 5 minut, už budu končit. Z této oblasti jsou šikovní a pracovití, tak určitě by to byla taky devíza, že bychom v této oblasti mohli do budoucna ten úbytek trošku omezit. Co jsem chtěl říct, co nám vyčítají? Česká republika má konzulát ve Lvově. Oni nám hrozně vyčítají, proč Česká republika nemá konzulát v Užhorodu, když má historicky takový vztah k tomu, protože poukazují na maďarský konzulát, který má 2 úřední dny v týdnu, dopoledne vydává 50, odpoledne vydává 30 pasů pro Maďary žijící na tom Zakarpatí. A to je ta jejich obava, co by bylo do budoucna, když už tam dneska tolik stovek lidí nebo tisíc lidí má maďarské pasy. Já tady jsem tak 5 minut už dávno přečerpal. Takže z pohledu toho, že jsme v Ústeckém kraji, říkám, hrozně bych si přál, aby po volbách zastupitelstvo mělo tu politickou kulturu, kterou má dneska, aby se tady vytvořilo se skupení, které bude v první řádě zájem na tom, aby Ústecký kraj fungoval, aby se řešily ty problémy, které tady jsou. Samozřejmě na druhou stranu musím říct, aby Praha respektovala, jaká je tady vláda, ať bude, pokud by byla podobná s tím, že občané si tuto vládu zvolili a že by teda neměla být diskriminována potom na některých ministerstvech jen proto, jaké složení té vlády. To se nám samozřejmě stávalo v minulém období, hlavně na počátku vlády pana Nečase. Dneska se ta situace výrazně zlepšila, ale říkám, pokud my máme problémy, myslím si, že je povinnost ministerstva se těmi problémy zabývat, protože jsou věci, které kraj vyřešit nemůže. Jinak vám všem přeju, aby ten dnešní seminář měl, nebo byl hodnocen tak dobře, jako byl ten první, když to první vždycky je takové něco nového, a ono se na to jinak dívám. A až budete odpoledne odcházet, abyste řekli, jestli tady nebyli nadarmo. Samozřejmě těm, co nejste z Ústeckého kraje, tak aby se vám tady líbilo, abyste věděli, jak ten náš kraj je krásný, ale jste na Litoměřicku, tak je to krásné vždycky. A jinak já se dopředu říkám, že se budu muset domluvit pak nějak po 12. hodině, protože mám ještě 3 akce odpoledne. Takže děkuji, mějte se hezky.